No, jsou to špatné zprávy. To jsou, bohužel, no. Je to, kosí se to tam, no, je to tady. No, ale na ty člověk mě může přijít. Mrzal mi ruce, ale... Tak to čišky jsem to přiblížil. Hej. Jo. To se natáčí, kdyby se někomu něco stalo. Já víš, se hledá, kdo bude v tom. Kdo? S tím, kdo ptá, kdo si chodá, tam možná půjde. Jo. Jo, protože on byl včera s tím Zoránem v Ústí, ne? A s tím, se Štejnem, tak tam bude i teď, tam bude i dneska, tak to bude s tím. Možná, ne? A potom je v 8. U tobě ne, ještě. Jasně, že budu mít to padat. Ty kluci tam se jde. Kde je od nás to základ? Nikdo. Nebude mít to. No víš, jak to. Myslím, že pojďte do hry. Já si myslím, že půjde do hry, dá ten blank, pak ne. Já jde, půjde. Sále, on je nejlepší koma, teď to pěl záchod. Tak, ty kvalita. Tak se. Teď to je dobrý, že takhle můžeš dělat, což nemůže, ještě nemusí dělat. To dále, víš co? Jen když bude mít tam, tak to vždycky přibližu. A na té půlce to bylo lepší natáčet. To jsem byl naprosto, víš co, teď budu muset zjít. Už natáčím 3 minuty skoro. Když jste hráli, jsem na to jednou zapomněl a nenatáčel jsem, když jste měl nějakou šanci. Yeah. Jo, a jeden gol jsem natočil na skonce. Protože oni furt nám mluvili, ne? Tak jim můžete zkoušet a tak, ne? Míra, to je dobré. Míra, to je dobré. Zápas právě začal. Já jsem byl komentoval předtím, ale... Co? To je sluníčko nepříjemný. To máš dobrý, že se můžeš koukat takhle, já ne. Já musím se do té kamery. Já to mám vůbec, ale vůbec koukej. Jenom tak na fotku. Tak jsem to předtím držel. Teď
Hej, tak mi říkej, jestli natáčím, jo, když to je takhle z úhlu. Mě to říkal předtím Čajky. Já jsem neviděl z úhlu, ne takhle tam. Tak mi říkej, jestli to točím. Jsou to trošku, jo. Tam, na druhou. Dobrý, jak to, čo to viděláš? Co je náš? První hrozivá šance mezi Boří. Salič. No, potom říkají Sali, ne? Hezky Martin. Si zaslouží základ konečně. No, ty budeš, šestkrát. Šipy, vej, ty byl míče. Ty jo, to je moc. Já, no. To klouže hodně. Ale... Je už ho Fabiána, takže Šibenice. To byl zkus to prostě. Ty vole. To je tam. Persí, obránce pravdě. Já to otáhnu, já jsem na to furt koukal. Tady... Natáčím to. Jo, dobrý. Kouže ráno. Však jsi viděl, jak jsem rozstřískal na alkohol, že ráno by se to zastavilo. Lepší bylo, když to natáčel sám tý pozice, ne? Opět tam. Teďka bych natáčel tribunu tady. Ještě, že neprší, ale... Jarda, Jarda! Počíme! On by líp, že bych na většině. Teď to dobrý místo nejlepší, jak to. Podal to. Jo, nepočím. Ty jo, to to bylo lepší. Tak ale on to toho, víš co, on hraje poprvý asi po dvou měsících. On nebyl ještě ani jednou na tréninku. Dobrý to je, jo. Natáčím to. Ještě, že máš kováky. Bum, tak to už. Otázky přijdi, že? Tak,
nechal tady. Tyva, to málo. Ty vole, tak taky on hraje po bojí době, ale... On hraje taky po měsíci. První zápas nebyl ani na tom. Je to dobrý? Chodí, že máte aspoň, ať se aspoň jenom nechopím. To tam vidějí brána. Já nevím, jestli to natáčil, Fili. Jo, to tam tam je, tak. Ale jakože to, jestli jde tam vidět, tak mají nič. Ty to má hotový posrat. Tak co tam stejně budete dělat takovou dobu od 8? Hej, stejně jak tam budete dělat takovou dobu od 8? A ta myší tam bude znovu. Čak kolem to frého. Já úplně nenávidím. Protože má rád Aníčka a je úplně mě a Pajksu. No, chci tady co říct. Však nám bylo, ale už dělal to, že on to. My se bavíme cítána, máme zbotná s Jiříma, no, máme si mají písničku. No. Zábava. Taky. Zrečte, Gary. No. Nějaký koment na ten jde. No. Je jiný dosa. Chyba to se ještě. 15. Já už mám i desíce, že koment, a on mě nejde z toho. Jsi špatný, ale ne. Za tím co, za tím nehrou. Dík řepka. To je malý, no. No, tam ten, ta dvojka. No, to je pravda. To není pravda. Hezká Mára. Ta voda. Kardy váží dole nahoře, do Mianka. Co? Máš je nahoře už, i dole. Já neměl nikdy dole. Měl jsi dole? Neměl. Já už tady budu tak 8. Čekaj, ve 14 strás. Ve 14? Jo. 8.45. Jo, to co mluvíš. Co jsem teď co jasně ti říkal. Říkali jste někdo ve 14. 8.45. Pan Látno.
Jak jinak chodí úplně hotovka, mají vůbec na trénink. Jak někdo stíl? Jsem ten... Je to Adala? Ne, to je... Ale už ani nevyskočí, já mluvím nás. Tak to toho to mám co. Tak já taky můžu komentovat, že komentuje on nás, tak já taky můžu komentovat. Se neposouvá ani. Já to chci udělat tak, aby to chtěl vidět na celý hřiště, abych na to nemusel přáhat, mě to bez nebaví. To je klouže, ne? Ten míč. No tak to ještě... Zítra musíte vyhrát, můžu říct, že všechno pro reál. Všechno pro reál. Pro reál. Všechno pro reál. Ani pro reál nad Perštejn. 9-5. Ale kolo, offside. To musí být zakončený, obrovna! Tam mi nechytní jamuk. Je tam všichni, až mi čekají. Dobrý Katáče, já na vás mávám celou dobou. To je katáče. Ale, já mávám celou dobou na vás. Bravo! Tak na jinou štaci jít vás. Domů ti, domů, jsem na to je zvědá. Tady jsem. Čas, až jsem doma. Ale dělá za 8-0. Jak přijdeš v 7-59 nebo v 8-01, Rakovina těch... Kdyby to má hra radši rozebíjal. Dobře to udělal malý. Já Rakovina těch chytí. Rakovina těch chytí. Rakovina těch trefí. Rakovina trefí kůj. Ale dělá za 8-0. Jo, já to chápu, jsem zma. Máš růžky? Mám. Tam asi 5 hodin nejde. Máš tam digitální. O, jsou to jsou písmenka. Já jsou to záky písmenka. Dobrý den, pořebová služba. Můj syn se nevrátil. Už tady měl večer doma. Na ní čekám 3 minuty, ještě nepřišel. Tak víte co? Aby se měl špatný den. A to bylo tak něco ukážet. Ale brácho, byly 3 minuty, víš co? A co? Byly 3 minuty, volá pohřebovou službu, brácho. Proč? To bylo v tom, ne? Gáď ho zrom. No. Ten té ne, Dino. No. Michal Komedy, David Komedy. David Komedy to bylo? Jo. Já, mně se líbí hodně přeparávačka. Jo, to máš laptopa, jo, ty stípák. To máš laptopa, jo, ty stípotinu. Pak až to furt říkám. Jo, jsem ještě nevím. Já nic nevím, přes to sluníčko. A laptopa, ty máš laptopa, jo, ty stípotinu. Máš laptopa, jo, ty stípotinu. A to třeba bylo také gážo. Já vím. Moje ten Janky byl super. On si to myslí. Ty gážo. Tak díky za to. Máme mi čapu, že peníze mají za peníze. To čím to? Ty piče, nekde to mokré tady. Ty, kdo znamená jste piče? Jsme lidi na 4 terna. 4, malý. Malý. Možná to tady už tak. Možná to tady už tak. Možná to Vamos,
se to sluníčko. To ne, tam je. Já bych to mám učit. Až dole. To je řepka, když to hodí. Páku má dva, on má číslo dva. A jak mám ty plešaty. Příbra musel to vyhvět někdo jmenuje Pleška a je taky plešatý. No. Fak, ale. Pleška. Jo, jo. Desíce na mě. No neděl, já jsem doma. No neděl. No, včera jsme viděli dvě videa. Tak, jo. Vesbo metru dobře. Jo. No, víš, září pleště. Já jsem dal před. Ne, a tak to bylo takhle, já mu říkám, hej, a přijde. Já jsem netrfil, když jsme přijde. A teď, hej, gol máme fér tak, že se dochytnu mi to ujelo. Ne, z penalty jsem přece přestřel celou brámu. Jo, věří to. A byl fér tak, že máš to náhodou. Já jsem to prodloužil. Na Facebooku bylo, ne? Označku fotbalisty má... Žlutou červenou kartu a mají se tam označit. No, je rádi dneska. Máte. Ty mají dobrý tlak. Ty. Tak to je šílené. Tak to je šílené. Se to nemohu hrát fotbal, to musím zjistit. Nemáte někdo toho Sušenku nebo tak, bych si dal. Jo, počkej, já bych měl ještě prostě. Dáš mi jednu, prosím. Bělačka udala. Máš pak koupit něco. Vybrácho. Ale já, ty vole. To je Filip. Tak půla. Teď mi řekne, co za čem má. Nyní tě dáme. To je jedno. To jde. Zde lidme lidno hrajeme šlipko. Kdy bude voní. Ale háčko. Do rozmora, divizi. Takže víš, než divizi první ligu. Kdo? Hej, budete oba! Jo. To by mě hlal od znova, ne, Jakube? Žije, more. Co z 20 toho, a je to liga. No, Spartu, David. Pětí liga. Ale Rakej, more, by šel hrát, more, tady ty. Kluci se jíte dneska na nejblbějším místě. To je opůža. Ty mu můžu žaludit. Já sedím úplně normálně, blbec. Já bude dneska pejt do věhy píčka. Ono jazz a dáhni na hřiště. Co? Ty se pejí maskánka, že? Zeptá, kde bylo. Co říkal? Že jo. Jo. Jakože není zrušený, ale že to může jen ten třeba. A jakože tam může jen třeba jakože Dorian, že tam může. Jo, takže je zrušený jakože pro vás. No. Prostě je zrušený pro Dorian. No, tak to ne. Ty vole, měl se to sluníčko. Kdyby si šel do Neplaše. Já jsem daleko nebyl, ale říkal mi o tom. Ten z klubu. Tam byl ten René Dunk, tam to je dobrý znám. To je větší, jo. Dejte na to, jakože... To je rokový, že to? Je to rokový. A já myslím, že to patří. Filip Výbas, ono tam Karek, no. Na skoky, ho, ne? Karek, skoky, víš, ne? Ne, ne, co? Ze Šimona, super. Hrá fotbal, hrát hra ho, florbal. Jo. Jo, Filip Výbas, skoka. Jo, vím, jo. Tak jeho tátovo to patří. A co? A ty klik. Fuck. On má to, on má kamarády třeba 30 lidí třeba, a ve mě za normu 30 lidí. Co jo? Má dobrý. Když se ptal, kde platí nájem, platíme 13 000 nájem. Úplně suchý ruce, more. A než se nechlazí, kde je kupa bomby. Suchý ruce. Jo. Flip, točím to, Flip. Hej, točím málo, to. Málo, málo. Točím to. Já vůbec nevidím, co to sluníčko. Káme z Máre. Káme z Máre. Máte nějaký, co on dělá? Ty jo.
Hezky to udělal, ale mohl nechat. No ale mají faul. Jo, ale mohl to už dávno nahrát. Ale... Jo, mám tři, jemu jsem dal jednu. Mám tři, bude ho dávat nebudu, ne. Jo, máš tři, moje prosím něco krábu čuráku. A to bude jenom, to bude jenom ty ruky. Ale víc, co mi si jdeme. Tak si se budeš hádat. Třeba mi tři, bude. No, Radě, no, tak sedm. No, sedm. Hej, ty jsi taky výpadek. Jednu more nechám rádi, ale taky do píče, jo. Mám sedm a půl. Jo, jo. Nechám. Já nechám rádi, jo, vina. No, se ležu, chceme mora. Máš celou krábu mora, tak si s tobou jednu kutečku. Já jsem celou na tačce takhle. Jsme smáli, kdyby to, kdyby ten míč, tam někoho přijmu na plešku. Kdyby to mlášky. Ok, já si chodil toho kruci. Tady máte Neuera, tam máte Ter Stegena. Tak jak dlouho ještě? Ty dlouho ještě, 20 minut. Do poločasu. Salam. Včera. A salam stříjí, je to vedle. Jo, když je ty na salam, tak jak oni tam mají ten komentátor do 20, tak to zní jak salam tam. A jak, on to je česky? Ne, oni to na... Anglicky. No, ale když oni tam to, že salam, shot. Ale to prostě úplně nic jiného než 19. Jako je to skoro stejně, tam je fast. Jako takhle je to pomalejší. Jo no. Musíš víc mířit. Třeba oni mu řekli český komentátor, když jsem tam na Liverpool. Na Liverpool a Chelsea. Přímáky tam možná jelou no, ale koukej, no, ale Adek, co oni řekli. Moušamed Salah, on se takhle znamenuje. Jsme Mohamed. No. A oni řekli Moušamed. Ale ty přímáky jsou úplně dobrý tam. Myslím, že spájí jsem na Maďaru autobusem. Jo, pan nervy. Ty musíš se dět. Božíška dostaneš. Máš jiba kusí. Tam myslím, že si náhradný. Ty máš ty dres jako ten. Já mám věc. Čo? No je Koro. Koro. To chce gol, ty brdilo. Jak tam 14, tak nedávám. Kodila, hej. Fakt, není možný. Jak ti tam bude 12, tak nedávám. No, more, co se to bude. Jsem Jste si opař takový, no už je na lenci, nevadí to, ne, už nechce. On nejde, budu já si, nejde, já nevím, to ani nevím. Skip, co nedal? Skip. Bude tam pěmaná voda. Já bych nehrál v tejto fotbale, tak jen tejto. Jo, včera ješ a A myši zůstane na to. On se dosekal sám, kámo. Ty kapitánička. Zemlu v more. Kde si bržovat ty kluk? Kde si bržovat ty kluk? Kary mi cálka, ne? Nebo ni s kým si byl. Jo, Kari, tak už je tam až mámu. No tak proto ti říkám, tam stojí. No, ale jí by to bylo pojedno. Že to vypovědává, že Ari. Nebylo viděla, tak ho zabije. Máma. A proto to ne, na dovolení to. Jo, vlastně jo. Já si kouřil do báje před těma.
Pak až po posledním. Už máme nikde co. Pak až dělal pro fréra, máš jednu krabičku za jeden pobyt na tom, na hotelu. Já jsem měl dvě, ne tři. A ty jsi opět se dohláška, oni měl tam super černé kůry, až kdy můžu si na pár kvůli dostatce. Jo, no to byl. A ty čo a komu já mu řeknu třeba, tak jsem Black Panther, a pak jsi začne smál, a pak jsi, ty jenom zlou prdeli. Že on to dělal? Že třeba ty něco řekneš, a to řekne na jiný. A my se to dělali spáně, ne? Jakože jste dělal na něj, ne? Jakože nadávali. Já nejlepší byl stejnák, jak jsme byli ten jeden den, my dva, s našima mámama. Ne. Jo. Můj prý musel chodit, že to spát. Fakt, jo. 10 třeba. V 11 a my půl jedný to na Wi-Fině dole. A nebo třeba on měl čepici jako cigáno a jeho máma chtěla zbít za to, ne. Čau, facka, pojď do bazéru, jsou čepici. Ne, dám ti dělo a veď ti do toho. Ti dám dělo, poleží. Maj mu si koupit ty boty, jak má to, Láďo. Chci dostat. Chci dostat. Mě to v životě máma tady to neudělalo, ale dovolím. Ani tak, no tak. Ale pak je dávno se jako. Pále, dejni na mě. Červený Tatraky. Červený čo? Sparty. No. Spartaky, jakože. Oni bude mažný filtr, nebo někdo. Schválně to dělají, ale. Zkám se na cínkou. Zdravý. Můžeme psalat na rozhodný nám, jo. Ludská. Maďa to je pečura, bude. Jo, i Lucinky brácha se objednal pizzu, ale on. Filip se vás stál, jestli mu dáte kousek pizzy. Beho stůl mu dělal. Já bych jsem řekl, Lucince, že je říkal brácha, to běž, že jsi frér, a neřekni. A Maďa z Moravy. No, furt tady tohle dělá. On to nejde na dělat. Nejde, on nemá lovy. Všem nejde, musím doplatit. Však byl včera v tom myslí. Já jsem byl ten koukr.